Dům dětí a mládeže Duha uspořádal začátkem října přespolní běh základních škol na Hostibejku. Zúčastnili se ho chlapci a dívky z 7., 8. a 9. tříd základních škol. Běhalo se ve družstvech, do kterých byli žáci rozděleni podle věku. Dívky běžely po trase dlouhé 1 km, starší 1,5 km. Chlapci běželi 1,5 km a 3 km. Do okresního kola, které proběhne v Neratovicích, postoupila družstva ze základní školy Třebíského a ze základní školy Veltrusy. Klub českých turistů a asociace